Tak se mi to konečně povedlo a viděl jsem film Blair Witch z roku 2016. Jak jsem vám již říkal, já mám žánr found footage velmi rád, takže jsem se na pokračování filmu Záhada Blair Witch moc těšil. Do českých kin se film bohužel nedostal, ale naštěstí existují jiný způsoby. Co? Hlavními plusy bylo jméno režiséra Adam Wingard a jméno scénáristy Simon Barrett. Ty společně spolupracovali na found footage antologii VHS a VHS 2, takže se žánrem už měli zkušenosti. Navíc jejich dva společné filmy, You Are Next a The Guest, se velmi rychle zařadily mezi moje oblíbené filmy. A že to budou právě oni, kdo natáčí Blair Witch, mi proto udělalo velkou radost. Filmy o Jamesovi, mladším bratru Heather, která se již v marylandských lesích ztratila v 90. letech. Na YouTube se ale objevilo video, kde vidíme onen dům z prvního dílu a hlavně je tam vidět dívka, která je podobná Heather. James a jeho přítelkyně, která o jeho hledání natáčí svůj vlastní dokument, se proto vydají do Marylandu, aby Heather našli. Sebou si vezmou svoje přátelé a přímo na místě taky jednoho místního hledače záhad a jeho přítelkyni, protože to byl právě on, kdo objevil onen tajemný záznam a na internetu nahrál. Samozřejmě technika již velmi pokročila, takže kromě digitálních kamer sebou mají třeba i drona, který je schopný vyletět nad vrcholky stromů a snad tak zabránit tomu, aby se v lesích ztratili. Film ale bohužel nebyl příliš úspěšný, jak finančně, tak u kritiků. A co si myslím já? Novej Blair Witch se mi opravdu líbil. A ten důvod proč je i docela jednoduchý. Film jsem viděl v noci a můj následný spánek vůbec nebyl lehký, takže to je důkaz, že jako horor je to velmi efektivní. A teď varování, přicházejí spoilery, protože bych rád probral některé věci, co se ve filmu stanou. Nejdřív, co se mi nelíbilo. Jsou tam třeba zbyteční lekačky a myslel jsem si, že Adam Wingard tohle nemá zapotřebí, ale třeba to byl vliv studia a prostě tam bejt museli. A jako další to byla smrt jedné postavy, která mi přišla až příliš fantastická a tak trochu ničila onen pocit tajemna, který okolo sebe čarodějnice z Blair má. Jedna dívka zlomí onu podivnou postavičku z klacíku a tím zabije i onu druhou dívku. Takže je vám hned jasný, že jsou ve hře síly, se kterými si naši hrdinové nebudou moc poradit. Ale to je asi tak vše. A to mě přivádí k tomu, co se mi líbilo. A to hlavně to, jak film využívá aspekt času a hlavně jeho manipulaci. Postavy najednou strašně dlouho spí a po nějaké době už ani nevyjde slunce a oni jsou zajatci věčné noci. Ale tím to nekončí. Když se třeba od skupiny oddělí Lane, onen místní hledač záhad, a pak se vrátí, tak pro Jamese byl pryč jenom pár hodin, zatímco on tvrdí, že už je v lese několik dní. No a pak je tady onen tajemný dům. A zatímco původní film skončil po chvilce, co ho našli, tak v tomhle filmu naši hrdinové tolik štěstí nemají. A musím říct, že to, co se děje v domě, je opravdu strašidelný, až klaustrofobní a hlavně velmi efektivní. A ať už je čarodějnice z Blair cokoliv, tak mi věřte, že na tohle finále budu ještě hodně dlouho vzpomínat. Takže je jasný, že já vám tenhle film vřele doporučuju. Podle mě je opravdu skvělej. A vždycky rád vidím, když se podaří natočit nějaký kvalitní film z žánru found footage. Takže jestli budete mít příležitost, tak se na něj určitě podívejte. A to je prozatím vše. Mějte se a čau. Ach ne, už zase ty zvuky, sakra.